vdechnout vždycky třeba jeden, a nebo prostě na všechny se vzpomíná stejně. Jak to máš ty? Každý titul je strašně hezký, to vám můžu říct. A nechat soupeře, jako je Slávie, vždycky za sebou, tak to strašně potěší. To vám ze srdce můžu říct. A strašně vám to přeju, protože po 9 letech tohleto zažívat, tak je to neskutečný, jakou trpělivost máte. Takže moc vám gratuluju a držte se, ať příští rok tady můžeme stát znovu. Vrátil ještě, co se týká třeba těch titulů, tak ty konkrétně vlastně vy jste i několikrát ten titul slavili v předstihu, víc než jeden zápas. Jaký to pak bylo vlastně ještě se na to muset soustředit, na ty další zápasy, když už dopředu jste věděli, že ten titul máte? Tak samozřejmě nebylo to lehký, ale vždycky jsme vyhrávali, možná jsme někomu spustili nějaký bod, ale většinou jsme všechno vyhráli. Škoda, že dneska Sparta neporazila nebo aspoň neudělala remizu z Plzní, ale chápu to, hráli v úterý a 3 dny slavit a potom hrát zápas, tak je to těžký, ale umím to pochopit, ale my jsme to měli prostě, že Sparta je vždycky Sparta a ať se děje, co se děje, ať jsme po oslavě nebo bez, tak vždycky jsme dokázali zvítězit. Vráťo, díky moc, no a Spartani, teď zase si to rozdělíme. Vráťa! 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 Vráťa Lokvem, díky moc! Další ze spartianských legend teď odchází z pódia, no ale další ze spartianských legend na něj přijde. Ale ještě než na něj přijde, Spartani, teď už je vás tady zatím nejvíc z celého dne. Vy, co jste tu od začátku, tak už dvakrát jsme zkoušeli, jak moc jste hlasitý, jak moc fandíte na hlas. No a než dorazí další ze spartianských legend, tak na ní byste se měli pořádně navnadit. Spustíme zase náš Champsmeter a já vás chci všechny pořádně slyšet, zařvat, jdeme! To je ono! Ať to slyší celá Praha! A tak doufám, že i takhle bouřlivě přivítáte tady na Letenské pláni. Na pódium, kde dneska uvidíte mistrovský pohár, všechny hráče a realizační tým. Tak teď uvidíte bývalého spartianského hráče a legendu s velkým L. Přichází David Lafata! Davide, vítej. Jaký to je? Nádherný, dobrý den. No. To jsi nečekal, viď? To ne. Jinak ty vlastně se Spartou máš jeden titul, ale za to vlastně byl to double, že jo, byl to i výhra v poháru. Tak byly ty oslavy právě tohohle double, doublovitější, nebo i víc? No byly veliký, no. Musím říct, že jsem dneska litoval kluky, protože dokážu si představit, jak slavili v úterý, nebo od úterý, a dneska jsem jim ten zápas nezáviděl. Vlastně David Lafata do úterka byl vlastně úřadující kapitán šampionů. Do úterka, než skončil zápas mezi Slováckem a Spartou. Do úterka byl ty poslední kapitán šampionů. Teď už je to Láďa Krejčí. Co ty třeba říkáš na něj, na ten jeho příběh? Tak já myslím, že Láďa Krejčí, byť je ještě hodně mladý hráč, tak myslím si, že už má na to, aby dělal kapitána v takovém týmu, jako je Sparta. Myslím si, že ta páska je na té správné ruce.
Ty když před těma 9 lety si přebíral pohár, říkal jsi, že se bude čekat třeba až 9 let na ten další titul? No tak samozřejmě to jsem si neříkal a doufám, že jak to dneska kluci přebrali, že se jim to zalíbí a bude to častější. David Lafata, vy už zpíváte, ale DJka Brownie nám to podpoří a zaspíváme si úplně všichni! A ještě Spartani! No? Davide, teď mi řekni, je to lepší slyšet takhle, anebo když jsi to slýchával na stadionu? Tak na hřišti to bylo krásný, ale po té dlouhé době musím vám všem poděkovat. Ale dneska jsme tady kvůli klukům, který to vyhráli teď. Takže Sparta! No a Spartani, teď zase chci vaši pomoc. David! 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 David Lafata, díky moc! No a ještě než na pódium přivítám další ze spartianských legend. Rudy, pojď ještě samozřejmě k nám. Pojďte přivítat i Rudyho zase. Rudy se přesunul, předtím byl pod pódiem. Teď aktuálně na pódiu. Koukám, že máš spartianský dresy připravený. Tak jdem je střelit mezi vás. Spartani, kdo chce dres od Rudyho? Nejste moc slyšet. To se parádě Rudymu povedlo. Další mezi váma. Tak co máš ještě, Rudy? Chce někdo ještě dres? A koukám, že Rudy má poslední dres. Poslední spartianský dres. Kdo chce dres od Rudyho? Není slyšet, není slyšet. Kdo chce dres? Poslední dres zamířil mezi vás. Díky moc Rudymu. Za chvíli už další ze spartianských legend, ale teď ještě další připomenutí té letošní titulové sezóny. A magical place. Just half a year, but Letna will be part of me forever. The way it sounds, it's energy, the pressure, maximum expectations, the tradition and legacy of Sparta. The flags, the scarves, the unified voice of Letna that drives you forward or reminds you of who you are and what you're fighting for. A place where the most demanding want to see the best. I love it even more after every game, but I still want more. I still want more from everyone who wears the S on their heart. More determination, more passion, more goals, more chance, more emotions, more speed, more respect from and to the opponent, more wins.
more Sparta. With even more Sparta at Letna, anything is possible. And I want you to be part of it. Tečka. Zpívat Sparta šampion! Domů nechceme nikdo a ještě domů rozhodně nepůjdeme. Přivítejte další ze spartianských legend. Tady na Letenské pláni. Přichází Víťa Lavička! Pane Lavičko, vítejte na zaplněné Letenské pláni! Ahoj, Spartani! Ahoj, mistři! Ať žije Sparta! Pane Lavičko, vlastně vy jste byl poslední trenér spartianských mistrů před těmi 9 lety, takže po vás Sparta našla až Briana Priského. Jak vy vnímáte jeho jakožto kouče Sparty? Mám můj velký respekt, protože ta sezóna, kterou Sparta si prošla, tak nebyla vůbec jednoduchá. Trochu mě připomínala tu naší ze sezóny 13-14, kdy jsme začali sezónu špatně, vypadli jsme brzy z evropských pohárů a v lize jsme krok po kroku se zvedali z toho spodku až k titulu. A Brian se svým týmem, včetně vás fanoušků, v téhle sezóně šli podobnou cestou a tohle to je odměna za to, že držíme spolu. On vlastně i v tom videu, co jsme viděli, tak vlastně Brian Priske říkal před tím jarem, že když bude na jaře víc Sparty, může se stát cokoliv. Pane Lavičko, bylo teda víc Sparty na jaře? Bylo, ano, jednoznačně bylo. Pro mě bylo takovým bodem zlomu to utkání na Slavii v derby na podzim, kdy jsme dostali napráskáno a příští zápas jsme měli těžký zápas v Plzni. Tam se to podle mýho názoru lámalo a Sparta se odpíchla od dna a šla tu svoji cestu právě i tím jarem, jak říkáte, až k dnešnímu dni, až k titulu. Vy teď vlastně na Spartu se vracíte od června. Když přišla ta nabídka, dalo se, pane Lavičko, vůbec váhat? Děkuju, Spartani! Já k tomu řeknu jenom tolik. Vracím se domů, i když v jiný roli, než tomu bylo před 9 lety. A těším se, že jsem zase doma mezi vámi. No a Spartani, teď samozřejmě zas budu chtít tu vaši pomoc. Víťa! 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 Víťa Lavička, díky moc! Tohle byla poslední ze spartianských legend, která přišla sem na pódium na Letenské pláni. Já koukám, že skutečně se to plní neskutečným způsobem a plní se to tady proto, protože jsme mistři! A mistři, hráči a kompletní realizační tým dneska samozřejmě dorazí sem na tohle pódium před vás úžasní Spartiany a Spartianky. Velký finále se pomalu blíží.
This is man in a life. This is man in a life. This is man in a life. DJ Manene, ale Sparťani, já jsem říkal, že to velký finále tady na Letenský pláni se pomalu chystá. Už za chvíli tady před vámi hráči AC Sparta Praha a kompletní realizační tým. No ale musí tady být taky člověk, bez kterého by to nešlo, a na kterýho vy jste zvyklí na stadionu na Letný v Epet aréně. Dámy a pánové, Zdena Novotný! Kamaráde, bylo mi ctí tady před spartianským národem být, ale tenhle mikrofon, ten odteď je tvůj! Vojto, díky. Vojto, díky. Sparťani, tamhle to bylo epický. Tamhle to bylo fantastický. Ale to, co nastane teď, bude ta největší spartianská mistrovská party! A to z jednoho jediného důvodu. A já vám řeknu proč. Protože my máme titul, ale my máme titul, ale my máme titul. A ta největší spartianská party je tady taky díky tomuhle chlapíkovi. Kdybych měl říct, že to je velký spartian, tak řeknu blbost, protože to je gigantický spartian. Přivítejte Maneného! Jo! A jeho Manene Čemset! Užívejte, Spartani! A Spartianky. Spartani, dobrý večer, udělejte bordel! Make it fun.
Yeah.
I wake up, every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. And every baseline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. And I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Some people pay for thrills, but I get mine for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Jděte ruce na seba. A se nastoupí totální bordel. Raz, dva, tři, let's go! I got my jokes from Amsterdam.
Letná, jste tady! Dejte všichni ruce nad sebe! Pojď, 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 pojď! Stop!
pojď! Já jsem Mane, neudělejte bordel! Vama. Po 9 letech. Udělejte bordel!
jde všichni ruce nad sebe. Mám dobrou zprávu. A ta zní, že hráči už se přesouvají do autobusu a za malou chvíli vám šampionům, vám šampionkám, tak všechny vás doplníme o skvadru šampionů, který nám udělali poměrně velkou radost. Kdo má radost? Kdo je nejlepší v lize? Kdo je vládce Prahy? Kdo je vládce Prahy? Kdo je šampion? Těch šampionů je tady hodně a umějí parádní věci za DJskýma pultama. A proto, ať je Sparta! A pod stage se připravuje další kovaný Sparťan. Moc dobře ho znáte. Jednou už si zaspíval na Letný, ale dnes jde na Pláň. Spartanský národe, přivítej Saxe! Je, jsou tady kurva nějaký Spartani, udělejte bordel! OK, moje jméno je Sax, tady tuhle věc, Sparta Praha, jsem udělal, je to 14 let, je to už stará věc a nikdy jsem to nehrál živě. Díky Spartě jsem měl možnost zahrát si přímo na stadionu tenhle track před dvěma lety na derby, ale dneska večer to bude ještě víc, protože kdo má titul? OK. Zkusíme si ten refrén, protože potřebuji, abyste to hli se mnou. Je to takhle. Kdo vždycky zvítězí? Sparta! Nejlepší klub je bez debat. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí? Nejlepší klub je bez debat. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Sparta! Sparta! OK, to by šlo. Manené, hoď to tam. Yeah. Tak to pojďte se mnou. Kdo vždycky zvítězí? Nejlepší klub je bez teba. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí? Nejlepší klub je bez teba. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Sparta, Sparta. Dneska je zase ten den, kdy je mi všechno fuk. Už od rána se těším jako malej klub. Až si oblíknu dres a vyrazím na Letnou, obsadím svoje oblíbené místo. Vzpomínám si, když mě táta vzal poprvé na Spartu. Ty dresy, ten stadion, lidi, spirit. A od té doby jsou ty tribuny mým domovem. Cítím se tam skvěle, i když mám ten nejhorší den. Od začátku jsem poznal cenu vítězství. A že prohra je pro mě malý neštěstí. A co to znamená bej Sparťanem? A že je málo věcí, které jsou před fotbalem. Když hraje Sparta, tak jde všechno stranou. Neexistuje nic jinýho než tvůj klub. Všechny cesty vedou dneska večer na Letnou. Jediná přijatelná výmluva je smrt. Kdo vždycky zvítězí?
nejlepší klub je bez neba. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez neba. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Sparta, Sparta. Nejsem fanatik, miluji fotbal a svůj tým. Když přijde prohra, radši s nikým nemluvím. A ty nemluv se mnou, víš co je to zklamání. Je to jenom hra, tyhle keci jsou k posrání. Víc než hra, smutek i štěstí. Adrenalin, stek, euforie, zvítězství. Ten pocit, když dáme go, se nedá popsat. Všichni, co nefadí s náma, se můžou posrat. Je pak cítit čude, to tě pohodí. I největšího zařezance za Sparta donutí. My neodcházíme, když náš tým prohrává. Nesnáším hovada, co furt jenom nadávaj. Když je potřeba podpořit, tak držej hubu. Tyhle zbrdi nemají právo fanit mýmu klubu. Tohle je Sparta, vole, tak si to uvědom. Na posvátný půdě žádný sešívaný stadion. Zvedni svoje ruce, začni tleskat. Dneska večer fandí celá Letná, nemíníme přestat. Pojď! Vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez debat. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez debat. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Praha. Sparta, Sparta. Sparta nastupuje, 30 tisíc nástuje a každý hrdej Spartan legendu buduje. Kotel či VIP, venku či za sklem, je to na nás, jinak ten plamen do roka zhasne. Jsme to my, kdo drží pochodeň, když fandí celá Letná, je to jako povodeň. Když chceme go, tak ho dostanem, protože náš útok je rychlejší než Shinkansen. Občas se stane, že náš klub zařízne rozhodčí, my z toho do země vydrhal mu v obočí. Vím, že bych neměl přát špatný věci, ale ten to těžko, když si jako šelma v kleci. Ty emoce jsou to, pro co si tam chodím, chci to všechno vidět, nestačí mi fotky z novin. Nenahradím, když jsou soupeř na dně, ale musím poděkovat svýmu týmu předně. Brankáři, obránci, křídla a forwardi dali Spartě všechno hrdý letecký bastardi. A za to všem těm legendám děkuju, zároveň všechny soupeře Sparty lituju. Skončíte špatně, nyť je vás málo, dostanete bůra a tím nemyslím málo. To jsou ty chvíle, pro který se vyplatí tu být, hráči v dukama po pláni hrdě jdeme pít. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez neba. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez neba. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Sparta, Sparta. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez debat. A dokud bude v nás rudej plamen plát, tak bude Sparta železná vyhrávat. Kdo vždycky zvítězí, nejlepší klub je bez debat. Když já řeknu Sparta, tak ty řekni Praha. Sparta, Sparta. OK, díky moc. Ještě si dovolím jednu krátkou. Zpívej, kdo jsi Sparťanem, pozvedni svůj hlas. Zpívej a pak vyhrajem, a vyhrajeme zas. Zpívej, kdo jsi Sparťanem, tvůj klub je ti vším. Sparta věčná zůstane a ze všech nejlepší. Hola hej, gola, hola hej, srdce měj na dlani. Hola, gola. Ať věděj, co uměj Spartani. Sparta má titul do prdele! Oh, díky moc! Sucks, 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 sucks! Sparťani, Sparťanky, Sparťanský národe! Je tu někdo, kdo by si dal nějaký pěkný chorálek? Dáme si chorály na přání. Jaký máte přání?
Ještě domů nemusíte, protože to dneska bude dlouhej večírek. Spartanský večírek. A jeden chorál na přání má taky další skovaných Spartanů. A moc dobře ho znáte. Spartanský národe, přivítej Davida Novotného! Máme tady krásný chorály na přání. Dave, je to tvoje. Díky, díky, přátelé. Protože jsme na Letný, kde se původně začínalo, já nejvíc ze všeho miluju jeden prastarej chorálek a když mi s ním pomůžete, on není vůbec těžkej. Poprosím vás. Sparta tempo! Sparta tempo! Pak bych všechny poprosil, aby to dnešní věc a to letošní věc si dlouho pamatovali. Nechceme na ní čekat takovou dobu. Já už bych mohl třeba jich chcípnout. Tak to by byla věčná škoda. A aby to byl odrazový můstek, musíme tomu dát razítko v Evropě. Musíme tomu dát razítko prostě dalšíma titulama. A chceme to. Ten tým, který tady vzniknul a to, jak se všechno seskupilo a uzrálo, tak to je prostě to vončo. A ještě jednou pro mě. Sparta tempo! Yes! A teď jdeme jenom asociace. Já řeknu. Sparta! Plná! Ještě jednou. Plná! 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 Sparta! Mistr! Sparta! Mistr! Plná! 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 Sparta tempo! Nádhera, děkuju! Čau! Dave, máš hezkou šálu, prosím tě, co je na ní napsaný? Šampioni z Letný! Má tady někdo šálu? Hezký, hezký, hezký. Dovedete ji roztáhnout? A dovedete ji roztočit? Tak fajn, kde stojím já, je půlka. Tohle to je levá strana, tohle to je pravá strana. A já myslím, že víte, co dělat. A začínáme vpravo hezky od Letný. Tak udej tempo a jdem na to. Šalalalalala, šalalalala, šalalalalala, šalalalala, Sparta! Ještě musíte být hlasitější! OK, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Malá anketa, spartanský národe. Teďka budou začínat šalalalala jenom holky a pak chlapy. Začínáme se Spartankama. Šalalalala, šalalalala. Chlapi! Holky! Ještě pořádně v první řadě se fandí jinak! To je ono!
OK. Kontrolní otázka. Kde jsme? A kdo hraje na Letný? Jaká je to hvězda? Jaká je to garda? A OK. V Praze na Letný. Básnivé si oni, to všechno proto, že... Tohle je dobrá rozcvička na to, co za pár momentů přijde, kdy tady vy, spartanský národ, přivítáte šampiony a mistry. Jirka Novotný má 14 titulů, David Novotný jich má možná ještě víc. A tohle to si tenhle Spartan zaslouží. Tak jdem na to. David! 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 Dave, seš král, moc díky, že seš tady s náma. Jarda Kužel, šampion! Ještě se vám nechce domů? Komu se chce domů? Tak tady pěkně zůstanete. Je sobota a zítra nemusíte do práce. Já nechci domů, já nechci domů, já zítra nechci do práce. A co chcete? Ještě jednou! Jste boží, Spartani. To, co tady dneska zažíváme, se zapíše do dějin Sparty. A vy, 12. hráč, jste u toho. Takže než si představíme hráče, který přijdou, tak já vás vítám na Letenské pláni. Vítám 12. hráče Sparty! Vítám spartianskou armádu! Vítám spartianský nezdolný bojovníky! Vítám tady ty, kteří věřili. Vítám tady šampiony. V Praze na Letný. Ještě víc rozeskádejte to! Tak fajn, už víme, že jsme šampioni, ví to celá Praha. Ale možná i to připomeneme, protože možná tady někdo dneska potřebuje kapesníčky. Taky musíme říct, kdo je šampion. Ajo, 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 ajo. V Praze na Letný. Ajo. Vypadá to, že tady někdo má pěknou zásobu bílých kapesníčků, ale ty my nepotřebujeme. Spartani,
Tamhle ten autobus podle mě není MHD. Tahle ten autobus si to hezky tráduje sem na Letnou. Tamhle ten autobus brzy pojede celou Evropou. A my si teďka, Sparťani a Sparťanky, pojďme připomenout ten letošní rok, protože ty hráče, který tady za malou chvíli přivítáme, dokázali tohleto. Sledujte ty letky. Dělal to vůbec špatně. Heyer je úplně. Tohle je dobrý náběh a Slína krásný gol. Bude se kopat penalta. Ladislav Krejčí pro tohle to dokáže jenom jeden tým v Praze, jenom jeden tým v Česku, jenom jeden tým v Evropě. Naše Sparta! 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 Spartanský národe, já už je vidím a vy je uvidíte za chvíli taky. Mají krásný medaile na krku a jsou tady jenom pro vás. Pro vás, 12. hráče, protože vy tvoříte Spartu. A aby jsme se naladili na tu správnou vlnu, řekněme level spartianské armády, tak prvně musíme zničit tyhle ty noismítry, který se nacházejí v letkách. Takže udělejte ten největší bordel, jaký jste schopni udělat, protože jsme šampioni! Ještě víc! Ještě víc! Spartani, stačilo to? Stačilo to nebo chcete víc? Slyšeli jste to? Šulo, slyšel jste to? Ne, sorry, Šulo to neslyšel. Tohle bylo málo. To chce ještě víc? Pojďte na to! Sparta! Ještě víc! Tohle už je lepší. Takže spartanský národe, přivítej Šula s číslem 22, Lukáš! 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 To je on, náš šampion! Šulo, vítej, z 22 jdeme jenom o číslo níž. Číslem 21, Kuba! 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 A jak mu to hezky běží! Tak fajn, jestli tady je Mirka Koucká, tak ať si vyndá telefon, protože tady na stage vítáme číslem 18, Lukáš! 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 My všichni jsme šampioni, hráči i vy fanoušci. Ale kdybychom měli jednomu hráči dát titul bojovník, tak je to prostě pany. Spartanský národe, šampioni, přivítejte číslo 27. Filip! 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 Tak fajn, kdyby někoho boleli záda, tak vám dám dva dobrý tipy na spartianský maséry. Přivítejte Kamila Majksnera a
Tomáše Havránka. Šampionů jsou tisíce, ale tyhle dva umí pořádně dobře masírovat. Kdyby ani masáži nepomohly, tak pomůže poctivý fyzio. Přivítejte fyzioterapeuty ACS, Adam Gutenberg, Jan Čápek, Michal Šarok a Jitka Marhanová. OK, tak jsme rozhejbaný, namasírovaný, dobrý fyzio. Jdeme zpátky do kádru. Čelda, přivítejte s číslem 3. Ondra, to je ten šampion. Už jsme to říkali na Letný, ale borec, který teďka přijde, to všechno strhnul na tu správnou stranu. Bylo to v Plzni a tenhle gól nastartoval tu jízdu jarem. Přivítejte s číslem 8 Davida! David! Ikonické číslo, které jsme si všichni pamatovali ještě před 4 dny. 36 a na svým dresu ho má Lukáš Chánělec. Přivítejte Tomáše! Tomáš! Čtyřicetosmička, bude to pouhých 11 let, kdy se i my dostaneme na číslo 48. Číslo Adama! Adam! Goliath! Adam! Hodně dobře si zapamatujte tohle jméno, hodně dobře! Tak fajn, jdeme zase do realizáku. Ale když mluvím o realizáku, tak říkám, že jdeme do jedné velké legendy. Spartanský národe, přivítej vedoucího týmu Míru Baranka! Míra! Asi nás to bude zítra hodně bolet a kondička nebude moc dobrá. Až ji budete chtít napravit, tak běžte za naším kondičákem a pořádně hlasitě přivítejte Tomáše Malýho! Tomáš! Jdeme analyzovat, protože my tady na stage přivítáme taky analytika ACS Kirka Philipse! Kirk Philips je na stage! Hlídejte si svý výkony a nesmí vaše fanouškovské výkony poklesnout. Chceme slyšet pořádné emoce, tak jdeme rovnou na pozici Head of Performance a přivítejme Christiana Klarupa! Christian! Obávám se, že nutričně to dneska nebude úplně v pořádku, ale to je úplně jedno, protože jsme šampioni a máme tady svýho specialistu. Přivítejte nutričního specialistu Tomášo! Všechny čísla na světě jsou šťastný a patří mezi ně i 13, což je číslo Dáni. Přivítejte hráče s číslem 13. Kristof! Čísel je hodně a hodně z nich je ikonických až posvátných. A nosit desítku je velký závazek, ale tenhle borec to unesl. Prosím, přivítejte hlasitě s číslem 10. Adam! Víte, co se stane, když z desítky umažete nulu? Co se stane, když z desítky umažete nulu?
Jo, stane se z toho jednička. Stane se z toho nejlepší brankář v této lize. Přivítejte s číslem 1. Matěj! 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 Není tady dlouho, ale myslím, že ho už milujete. Je tu někdo, kdo miluje Čazima? Jo, já vím. Tak přivítejte s číslem 20. Čazim! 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 Borce, ještě víc. Čazim! -20 je 19 za tohle kouzelný číslo. Má poctivej magician. A teď přijde za námi Honza! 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 Je čas na góly. A góloví hráči mají to ohromný privilegium, že jejich příjmení křičíte často. A tohle jméno jsme velice rádi viděli opět dnes na hrací ploše číslem 7. Tomáš! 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 Je tady někdo, kdo má rád góly? Kdo má rád góly? Kdo tady má rád góly? Tak pak musíte milovat Honzu! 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 To je poctivá gólová vaječina! Honza! Góly jsou fajn, ale čistý konta taky stojí za to. Tak pojďme přivítat dalšího z brankářů s číslem 29. Milan! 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 Kousek před obráncem máme budoucnost Sparty mezi stopery. Vítěze! Přivítejte s číslem 41! Martin! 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 Ale zpátky mezi gólmany. A pojďme si tady přivítat dalšího z gólmanů Sparty. Číslo 24. Vojta! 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 Tohle je nádherný. A nádherný to musíme udělat také členům realizačního týmu. Je to klidný člen realizačního týmu. Ale dneska bude pořádně řádit. Dneska to bude pořádný spartanský ďáblík. Asistent trenéra Luboš! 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 To je ono! Jedeme dál a zůstáváme u velikých osobností hráčského kádru nedávné minulosti. A aktuálně kustora Luděk Ztracený. A v tom týmu kustorů je také Míra Kaftan a Tomáš Majer. Už je tady, máme chlapy, to je ono, Luboš Loučka, Luděk Ztracený, Míra Kaftan a Tomáš Majer. Autobusu to trvalo nakonec o 2 minuty díl a to bude chtít vysvětlení. A to nám řekne řidič královského busu ACS Pavel Jelen. Díky moc, Vojtíku, za chutný šampaňský. Seš dobře vychován a dobře vycvičen. A na to tady máme trenéry brankářů. Přivítejte Martina Tichačka! Hey.
ale jeden nestačí, takže vás chci slyšet, aby ten bordel, který uděláte, vyzdravil rameno trenéra golmanu Dana Zítky! Když si to tak zanalyzuju, tak jsme, drazí Spartani, vyhráli 37. titul. A to je pěkná analýza. Tak pojďme přivítat analytiky. Videoanalytik Ondřej Janda. A hlavní analytik Stefan Foyston. Beža má taky slušný vychování, taky dobrý. Jedeme dál a jdeme zpátky k hráčům, ke šťastnému číslu 17, který nám udělalo hodně radosti při centrech a asistencích. Přivítejte Kaspro! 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 A jedeme dál. Nejlepší cizinec v lize, nejlepší obránce v lize a číslo 25. Asger! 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 Panáka tady už máme, ale chtělo by to do toho něco nalít. Přivítejte Jardu! Jen si to dejme, panák zelený, zelený! Ale tempo nemusíme snižovat, protože přichází další šampion. Číslo 28, Tomáš! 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 Nějakcí princové čekají na korunovaci dlouho, ale Minči není ten případ, protože to je náš bulharský princ. Tak ho přivítejte číslem 11. Martin! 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 Dneska můžeme všechno, není čas se kát. A teď přichází Kán. Přivítejte ho! Kán! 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 Ale nikdo nebude povolovat, nikdo nebude povolovat, nebo budou lítat kameny. Přivítejte s číslem 5. Dmitrije! Dmitri! Dmitri! Nebudem s nic nalhávat, ty penalty nám pomohly a bylo to v Liberci a on dal dvě a dal je s fantastickým přehledem. Pojďme mu za to ještě jednou poděkovat. Číslo 45. Aver! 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 To je ono! Jedeme dál, číslama klesáme trochu níže, ale atmosféra musí jít ještě výš. Číslo 4, Patrik Vidra! Patrik! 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 Nevím, jestli ty stromy na pláni jsou i kaštánkové a jestli tam nějaký kaštánky najdeme. Proto radši máme kaštánky i tady. Tak ho přivítejte. Číslo 34. Daniel! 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 Hlasivky je třeba ochladit. Protože hlasivky můžou někdy bolet a pak je třeba je léčit. A to dělají nejlíp doktoři. Přivítejme kompletní tým doktorů. Milan Čermák, Petr Fojtík, Honza Fríhauf, Láďa Šindelák. Už jsme si tady představili hodně hráčů,
A teď si představíme taky členy představenstva, protože i oni si zasloužejí náš potlesk. Tak pojďme přivítat Tomáše Křivdu, Jakuba Urbaníka, Petra Hrdličku a prosím pěkně také sportovního ředitele, legendárního Tomáše Rosického. A dneska ty oslavy. Dneska ty oslavy nejsou super. Tyhle oslavy jsou čupr. Přivítejte Františka Čupra. Spartanský národe, těch men už tady moc nezbývá. Tak pojďme k poslední trojici. A vy máte síly, protože tyhle ty tři týpci, borci, Spartani si to zaslouží. Přivítejte asistenta trenéra, který nám přinášel ale hodně štěstí. I když nebylo to štěstí, tohle byl náš osud. Přivítejte Larse! Friese! Lars! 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 My všichni moc dobře víme, co to znamená chlastat jako Dan. Ale teď už víme taky moc dobře, co to znamená trénovat jako Dan. Teďka musíme být skutečně slyšet, protože tohle jsou ty největší díky, které tady můžeme dát. Prosím, přivítejte hlavního trenéra AC Sparta Praha. Brian! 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 Tak jo, tak jo, tak jo. Je tady někdo, kdo má na dresu aktuální počet spartanských titulů? Tak si je sundejte a dejte je před sebe. Tak si je sundejte a vytáhněte je před sebe a ukažte to číslo sem k nám. Ukažte ty dresy. Ukažte ty dresy. Přátelé, Spartani, prosím přivítejte s číslem 37 kapitána Láďu! Láďa! Láďa! Asi to je málo, asi to je málo. Láďa chce víc. Láďa chce víc, Láďa si zaslouží víc. Tak ještě jedno. Láďa! Láďa! Je tady král, kapitán, šampion! Šampioni! Šampioni, který vyhráli 37. titul!
Čváňo. Čváňa spěchá domů, musíme to zabalit. Sorry, musíme to zabalit, Čváňa spěchá domů. Já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zbývat Sparta šampion. Já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zbývat Sparta šampion. Jo! Tak fajn. Slíbili jsme vám, že vám taky ukážeme, jak probíhají oslavy, když kluci vyhrajou zápas a že jich letos bylo. Ale ještě předtím si zaspíváme jednu písničku, kterou jsme tady bohužel dlouho neslyšeli, ale o to líp nám dneska zněla. Jestli je tady nějaký šampion, jestli je tady někdo, kdo má rád kvíny, anebo někdo, kdo má rád tituly, tak si dejme společně We are the champions, my friends! Mane, nepoč na to! Je tady někdo, kdo má ještě šálu? Sparta!
Je dobrý, že máte šály, protože se vám budou hodit. Chlapi, vy je nemáte, takže budete muset skákat a dělat pořádný bordel. Tam, kde je trofej, na kterou jsme dlouho čekali, tam je půlka. Tady je půlka, tamhle je jedna strana, tamhle je druhá strana. OK, pany, kdo bude začínat? Která strana bude, pany, začínat? Pany, která strana bude začínat? OK, začíná levá strana, takže začínáme tady. Šalalalala! Celá pláň! A ještě víc! Dobrý, šálama umíte krásně točit, ale to tempo je až moc rychlý, potřebujeme trošku zbrzdit. Tak ty šály roztáhněte a zpívejte. Kdo jste Sparťany? Ať to slyší v celé České republice, v celé Praze, protože jsme vláci a zejména na tom druhém břehu. Takže zpívejte! Kdo jste Sparťany? Jste šampioni! My jsme vám slíbili, že si dneska tady ukážeme.
Tak stage nám ještě drží, tak já ještě jednou poprosím a přivítám tady Kamila Meixnera, řečeného Leošek, který má na povel jednu parádní věc. Po každém vyhraném utkání právě on v kabině rozjíždí oslavu vítězů. Leošku, kde seš? Přivítejte Leoška! Přivítejte Leoška! Leošku, zahoď stud a zdemoluj tohleto pódium. Pojď na to, jak slaví šampioni. Spartani, jste tady? Málo. Spartani, jste tady všichni? A jdem na to. Čí je Sparta? Jaká je? Kdo dostal kotel? Kdo? Kdo? Kdo vyhrál titul? Kdo vládne v Praze? Kdo je nejlepší na světě? Kdo? Kdo? A proto, bratři, všichni! A čí je Sparta? A čí je Sparta? A čí je Sparta? Ale železná Sparta je! A my jsme koně, rudý koně, koně železný, hej, my jsme koně, rudý koně, koně železný, hej, my jsme koně, rudý koně, koně železný, hej, my jsme koně, rudý koně, koně železný. Já nechci domů. Stát pyro a pálit pyro, až zpívá Sparta šampion. Já nechci domů, já zítra nechci do práce. Co chci? Chci chlastat pivo a pálit pyro, až zpívá Sparta šampion. Já nechci domů. Já zítra nechci do práce. A naplno kurva, ty chlastat pivo a pálit pivo a zpívat Sparta šampion. Hey! Krejdo, jen si to nech. Krejdo, jen si to nech. Díky, Spartáky, díky. Krejdo, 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 než tady rozjedeš další chorál, prostě řekni jim něco. Řekni tomu 12. hráči, řekni jim prostě něco jako kapitán. Spartáni, je neuvěřitelné, jak tady tohle vypadá. Já bych vám přál pohled z téhle naší strany. Tohle něco neskutečného, kolik vás se tady sešlo. A ten průběh té sezóny, jaký byl, jak jsme byli dole a potom jsme věřili až do konce. Každý zápas jsme věřili do konce a zvládli jsme ty nejdůležitější momenty. A přivedlo nás to tady k tomuhle titulu. To je kurva něco! Je to splnění snu každého jednoho nás hráčů. Já věřím, že i vás, fanoušku, čekalo se na to kurva dlouho, ale je to tady. Je to tady. Nejhezčí na tom je, že
nejsme jenom vládci Prahy, ale vole, my jsme vládci celé České republiky. Každý jeden z vás, užívejte to, dokud to je, protože je to neuvěřitelný. A dáme si náš oblíbený chorál, který máme rádi s klukama. V Praze na Letný hraje pražská Sparta, zářivá hvězda, ta železná Gerta, jsme náždí věrný a básní beždí oni, to proto, to, že my jsme šampioni. Ale, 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 ale. Praze na Letný, hraje pražská Sparta. Jsme navždy věrní a básníme vždy oni. Šampioně! Ale, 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 ale. Díky, kde máme komentátora? Jde ti to dobře, Grejdo. Jestli tam máš nějaký chorálek na přání, protože jestli nemůžeš přemýšlet, jelikož Šulo má písničku na přání. Hele, Manené je dobrý, ale prostě, co jsi chtěl zahrát? Jede mašinka, ne? Hele, Manené to nemá, ale já myslím, že to všichni umíme. Tak jdem na to. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. Jede, kouří se jí z komínka. Ještě? Kouří se jí z komínka. Jeze samý ožralý. Nejlepší fotbalisti v Česku a perfektní zpěváci. Chlapi. Ještě tam mám jeden choral. Pojďte na něj. Když jsme ti nejlepší. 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 Spartička je nejlepší, Spartička je prostě ze všech. Spartička je nejlepší, nejlepší, nejlepší. Spartička je nejlepší, Spartička je prostě ze všech. Spartička je nejlepší. Pojď, nejlepší! Spartička je nejlepší. Spartička je prostě ze všech. Pepa Šural. Ještě bychom si s váma zaskákali, co jináte. Kdo neskáče, není Sparťan. Kdo neskáče, není Sparťan. A skáče co nejvíš. Není Sparťan.
Brian Priske. Brian Priske. Kde vás máme? Pojďte. Brian Priske. Hej. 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 A ještě tady máme jednoho frajera, který nás tady všechny poskládal. Tomáš Rosický! Tomáš Rosický! Tomáš Rosický! Tomáš Rosický! Hej! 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 To je bomba. Spartani, tohle to je velká bomba. A slyšel jsem tady od několika hráčů, že by se chtěli vyfotit s váma. Takže pokud vám to nevadí, chlapi, otočte se na chvíli zády, ale bude z toho fotka, která bude zapsána do historie toho nejkrásnějšího klubu, nejen v Praze, nejen v Evropě, ale na celé planetě. Poprosím produkci, aby rozsvítila pláň. Aby jsme zapsali tuhle tu překrásnou fotku do historie AC Sparta Praha. Takže sír, Spartani! Šampioni! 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 Spartani, tenhle ten večírek ještě nekončí, ale jednu důležitou informaci, která na chvilku sklidní tohle tempo, mám pro Matyáše Gaje, který hledá u zadní brány svého syna, Santiago Robert Blanárik. Santiago Robert Blanárik, jestli nás slyšíš, tak prosím obejdi tuhle tu stage a tam, kde stojí autobusy, tak tam je vstup do zázemí, prosím přijď tam. U autobusu, do vstupu do zázemí, Santiago Robert Blanáriku, čeká tvůj tatínek. Santiago Robert Blanáriku, jestli nás slyšíš, tak prosím přijď k autobusu, ke vstupu z bonku. A my jdeme zase slavit, protože Sparta Praha šampion! Ale, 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 Sparta Praha šampion! Ale, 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 Pepa Šura. ...2023, kdy jindy jsme měli urvat ten titul, než když ten rok končí 23. číslem jednoho z našich kapitánů. Ještě jednou, Pepa Šural!
dneska se slaví nejenom tady na pláni, ale taky v nebesích. Pepa Šrula nás slyší, ale nedávno nás opustil taky archivář, který tady strávil celý život. Václav Boreček. Pojďme společně až do nebe zakřičet taky jemu. Václav Boreček! Ten poslední titul jsme vyhráli se Srňou v zádech a taky on už je ve spartianském nebi. Tak pojďme i pro něj do nebe. Pavel Srníček! V tom nebi spartanském je nás dost a je tam i Pepa Vojta, ale v našich srdcích stále je. Pojďme. Pepa Vojta! Ale zůstaňme ještě ve výšinách nebeských. A pořádným křikem Sparta Praha, tam vzdejme hold úplně všem Spartanům, který nám tady dneska zatraceně chybějí. Sparta! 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 Protože my dnes slavíme a jsme tady na Letní. A tady na Letní hraje jenom jeden tým. Tady na Letní hraje pražská Sparta. A proč? Ale, ale. Ale, ale. Ale, ale. Jsme co? A proč? Ale, ale. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Spartanský národe, co máte v srdci? Co máte vy v srdci? S. Máme tam S. Máme tam v tom srdíčku S. Protože jsme Sparta železná, neporažená. Tak pojďme udělat pořádný bordel, protože my jsme šampioni! Sparto, ty! Ty v našem srdci jsi! Sparto, ty! Ty v našem srdci jsi! Krejdo, máš ještě stále ten mic? Stačí, řekneš jo. OK, máš stále ještě ten mic, super. Je jenom na tobě, komu ho předáš dál, protože dneska tady chlapi, můžete tomu spartanskému národu říct, co máte na srdíčku. Je to na tobě, Krejdo. Já vím, že ty víš, kdo má co říct. Tak já dám mikrofon, nejvíc upovídám jinému frajerovi v našem manšaftu. A je to člen Panák Zelený a je to Jarda Zelený. A Jarda Zelený by vám chtěl něco říct. Děkuji za slovo. A já bych měl jenom jednu suvku. Já mám jenom jednu suvku, ale budu k tomu potřebovat parťáka. A ten, aha, už ho mám.
Chlapi, ale ten pohár k tomu zvedněte, protože tuhle tu fotku já chci vidět. Tuhle tu fotku chci vidět a hlavně to teďka chci slyšet. Tak se všichni spolu. Na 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 na. Panák zelený, zelený. Děkuji, to je všechno. To není zdaleka všechno, musíš ten mikrofon předat někomu dál a ten, kdo ho má, tak bude hezky pokračovat. Takže dobře vyber, Jardo. Spartani, chtěl bych vám říct jednu vsuvku. Je to pro mě hodně emotivní a vím, že ten začátek nebyl moc optimální, nebo byl hruzostrašný. A ve mně se to mydlilo všechno. A díky rodině, díky klukům v kabině, díky celému prostě stavu, který nastavuje denodenně jsme, a hlavně díky vám za takovouhle podporu, kterou vy mi dáváte, tak bylo! Byl ten titul, konečně! A jsem rád, že jsem tady s váma! Protože bez některých lidí klubu by to nedopadlo a jsem šťastný, že můžu tady s váma být a můžu s váma slavit titul. Kuchta je čurák! Na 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 na. Kuchta je čurák! Na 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 na. Kuchta je čurák! Na na. Díky, Spartani, díky! Díky! Ale jo, Honza Kuchta, šampion! Ale jo! Díky! Kuchtič, je to Mike, ale v podstatě štafetový kolík, takže si vyber, koho chceš, kdo má co říct, a dej mu Mike. Je m'appelle? Kozička! Everybody tonight in Kozička ball! Díky. Thank you very much, everybody. You were amazing. Thank you, everybody here. And the most important, the team here who helped me from the first moment.
when I arrived in the team. Thank you very much. Kozička! Nevím, či mi někdo bude rozumět, ale uvidíme. Uvidíme, jaký mají to všetci dých. Takže jdeme. Sparta Praha šampion! Chceli byste počuť nášho bossa? To je slabo, nepočujem, kurva, nepočujem! Ještě! Kurva, Brian, kde jsi? Neslyšet, kurva! Staff, come here, boys. Come on, guys. Everybody, staff. Malas. Yes. Thanks. All staff. Guys, these ones here in the first line, amazing people. The boys here behind, all the boys, the players, great football players, but these ones, they made everything come true. They worked crazy for one season. These ones. Guys, champion! Champion!
Thank you. Spartanské národe, je tady někdo, kdo by chtěl slyšet pár slov od Tomáše Rosického? Je tady někdo, kdo by chtěl slyšet pár slov od Rosy? Roso, je to tvoje. Ladíku, tým manžel to dokázal. Nebudu mluvit moc dlouho. Za prvý moc krát děkuju všem. Já když jsem se vracel... Já když jsem se vracel, chtěl jsem, jeden z prvních bodů byl, aby se vrátili spartianský hodnoty, což znamená respekt, čest a hrdost a tíhle kluci. A tenhle tým vám všechno dal zpátky. Je tady jedna důležitá osoba, která tady ještě nebyla. Náš elektrikář. Elektrikáři, pojď sem. Já se omlouvám. Já se omlouvám, že jsem přišel takhle v dresskodu, ale já tak jedu od úterý ze Slovácka, takže jsem se nestačil převlíct. Manželka se mě ptala v úterý, kdy budou končit oslavy. Já říkám, ty se mě ptáš, budou končit oslavy, že ani nezačali. Manželka jela dneska domů a já jí říkám, já nechci domů, já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zpívat Sparta šampion. Já nechci domů, já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zpívat Sparta šampion! Přidám ještě Rosovi. Ještě bych přidal tady Rosovi mikrofon, protože zapomněl ještě něco říct. Pojď se Tomiku. Šampioni, tohle to jsou šampioni. Vybojovali 37. titul pro Spartu. Vy jste šampioni, vy jste fanoušci toho nejlepšího týmu. Vy jste 12. hráč Sparty! 12. hráč Sparty!
12. hráč Sparty! A ještě jednou si zaspíváme Sparta Praha šampion pro jednu speciální skupinu lidí. A ta stojí tady. To jsou zaměstnanci Sparty z marketingu, komunikace, PR, ze všeho, co si představíte po té planetě. A všichni, co jsou tady, si zaslouží ultra potlesk. Šampioni, šampioni, šampioni. Tady je ještě jeden borec, který za náma musí přijít, protože dneska přešel do stavu důchodce. Víte už, o koho se jedná? Vašone! Prosím, přivítejte hráče s číslem 6. Lukáš! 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 Vašone, řekni něco, vole. Moc děkuju, že tady můžu stát, díky nim, díky vám všem, díky vedení Sparty, realizačnímu týmu. Děkuju moc, protože tohle byl sen, abych to takhle mohl ukončit a moc si vážím toho, že mě kluci vůbec sem vzali na to pódium, že každý den můžu potkávat. Držím jim palce, oni mi fandějí, já jim, a oni to dokázali, jsou skvělí a moc díky ještě jednou. A je to teďka těžký, náročný, ale jsem rád, že tady můžu stát a... Tak jsme první, no a co? No a co? No a co? Tak jsme první, no a co? No a co? No a co? Tak jsme první, no a co? No a co? No a co? Tak jsme první, no a co? No a co? No a co? Děkuju. Díky vám, kluci, zasloužíte to. Velká gratulace. Sparťani, chcete tady ještě o jednoho kapitána navíc? Chcete nebo ještě jednoho kapitána? Dva, ještě tam jsou dva, pozor. Ještě tam jsou dva. Tak si pozveme prvního. Prosím, přivítejte Boska! Dočkala! Dělej, dělej, dělej! Bořek! Dočkal! Bořek! Dočkal! Bořek! Dočkal! Chcete, aby něco řekl? Já taky... Ahoj, Sparťani. Dovolte mi, abych pogratuloval všem, co tady stojí, abych pogratuloval klubu, abych pogratuloval vám, abych pogratuloval všem, co měli podíl na tom letošním úspěchu. Je spousta lidí v klubu, kteří si to zaslouží, kteří na tom dlouhý roky pracovali. A přišel poslední střípek do té skládanky. Přišel trenér, který nikdy neřekne,
že to byla jeho zásluha, který vždycky řekne, že to byla zásluha týmu a ukáže na ty okolo sebe. Takže velká gratulace hlavně jemu, lidem, který si přivedl, má na tom lví podíl a já doufám, že si všichni budeme pamatovat, až přijde horší období, že to byl on, kdo tady dokázal takovýhle věci během jedné sezóny a že mu dáme prostor i přes nějaký drobný kotrmelce, který by případně přišli a budeme s ním trpěliví a budeme mu držet palce, aby to zvládl. Ještě poslední věc, kluci chtěli, abych někoho pozval za sebou tady na pódium. Protože už to tady zaznělo a jsem u toho ještě nebyl, tak bych to od vás rád slyšel. Na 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 na! David Lopata, Lopata, David Lopata, na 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 na, David Lopata, Lopata. Jsou tady nějaký Spartani? Spartani, slavte! Slavte dlouho! Protože kluci si to zaslouží! Kluci, gratulace! Spartani, čas je neúprosný a je fantastický, že nás tady je tolik, který mají na srdci S. Písnička, kterou zpíváme po každém vyhraném utkání. Tak si ji musíme zaspívat i po vyhraném titulu. Ale ještě jednoho borce tady chci přivítat, aby u toho byl, protože on má velký srdce a má tam velký S. Kostíku, pojď za námi! Kosta, Kosta! Spartanský národe, teď jsme tady komplet. Tato parta krásných lidí má na srdci S. Vy máte na srdci S. A na srdci S má taky Vojta Dyk. Vojta, pojď na stage. Přátelé, dobrý, krásný večer. Dneska si tu píseň zaspíváme, ale opravdu s radostí. Děkuju, že to můžu být, přátelé, děkuju, chlapci. Kdyby někdo chtěl tohleto dát kolovat, klidně může, samozřejmě. Jasně. Hudbo! Ty vole, já už nemám nic. Hudbo, hrej! Jste tady! Jste tady! Jen jeden tým hluboko v srdci máme, za kterým stojím já i ty. Navždy jsme s ním, když bitvy vyhráváme, ale i v dny, kdy schází sil. A chci vás slyšet! Na srdci S má rudý dres, je věčná železná. A pojďme všichni! A CS, co hrdost znamená. Sparta, Sparta, Sparta!
12. hráč. Na Letné domov máme, v Rudém chcem projet celý svět. A teď my jsme Sparta! V chorálech hlas necháme, tak jako dnes i za 100 let. Za sebe rád poprosil, abyste týhle partii ještě věnovali jeden obrovský potlesk! Sparta Praha HCS, klub, co hledost znamená. Sparta dál vyhrává. HCS, ta se nikdy nevzává. A všichni Sparta Praha, klub, co hledost znamená. A pojďme rozpívat. Dál vyhrává HCS, ta se nikdy nevzává, má Sparta. Sparta! Hoši, my vám děkujeme. Hoši, děkujeme! Přátelé, nejsme tady sice žádný jukebox a Manene taky není jukebox, ale když si přeje písničku Šulo a Vašon, tak uděláme výjimku a zahrajeme ji. Manene! A jdeme, Sparta on fire! Sparta on fire! More and more, people just want more and more freedom and love. What they're looking for, more and more, people just want more and more freedom and love. A boy, what he's looking for, Sparta on fire. Mind and senses purified, Sparta on desire. Mind and senses purified, Sparta on desire. Mind and senses purified, Sparta on fire. Ow! La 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 la. Sparta on fire, mind and senses purified, Sparta on
Spartani, nemělo by se zapomínat na nikoho, poděkovali jsme všem, ale zapomněli jsme na toho, kdo to tady vlastně vlastní, ty vole. Klobouk dolů, a my máme pro něho jeden pokřik. Daniel Křetický, Křetický, Daniel Křetický, na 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 na. Křetický. Na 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 na. Ať to slyší! Daniel Křetický! Spartani, tohle to jsou šampioni! Tohle to jsou šampioni! A já vím, že nechcete domů. Nikdo nechce domů a nemusíte domů. Ale bohužel tady na stage se musíme rozloučit. Byl to neuvěřitelný večer a ten ještě nekončí. Spartani, díky! Všichni společně. Já nechci domů, já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zpívat Sparta šampion. Já nechci domů, já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pivo a zpívat Sparta šampion.